Por favor, vamos a comer. Vytáhni si ho nahoru, a to nemá sílu. 30 vteřin, pracuješ, závěr, jo? Je to tvoje kolo. Super, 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 pojď, pojď, jo, pojď! Dej mu! 30 vteřin! A co? Jo. Super, Fiji, super! Deset vteřin! Deset vteřin! Pojď, pojď! A nakonec to, takže jak se nám...